posílám další pozdrav z Antarktidy. Teď už na cestě, když šlapeme směrem k jižnímu pólu, což znamená, že člověk se po dvou, třech dnech pochodu přepne do takového světa vnitřního, ponoří se do vlastních myšlenek, protože, jak tady případně říká Vojta Pešek, o kterém jsem se zmiňoval, všichni Američanci, kterým putujeme společně, jinak by se z toho člověk zbláznil a putování tady tím krajem je prostě pro maglory. Normální člověk to nemůže dělat. On je horolezec, takže pro něj se tady toho děje strašně málo. Já to se naopak mám rád, to ten stav, kdy se člověk ponoří do té vlastní mysli a tak vlastně přemýšlím o Antarktidě a nemůžu se zbavit dojmu, že to je prostě nesmírně zajímavý kontinent. Myslím si, že většina lidí nedělá to, že by zvedlo globus a podívalo se ze spodu, jak vlastně ta Antarktida vypadá. Myslím si, že pro většinu lidí je úplně nová informace, třeba, že Antarktida je 1,5x větší než celá Evropa, že to je prostě obrovský kontinent. A když člověk začne nad tím kontinentem jménem Antarktida přemýšlet, tak těch myšlenek najednou je spousta. Vezměte, že tady jsou místa, kde třeba miliony let nespadla jedna jediná kapka vody, nespadla jedna jediná vločka. Jsou místa, kde mě horolezci říkali, že když dělali výstup na nějakou horu, která je méně obvyklá, a vrátili se tam po dvou půl letech, tak našli svoje stopy po mačkách, protože ten kraj se prostě vůbec nezměnil. Konec konců proto je tady nesmírně úzkostlivě dbáno na veškerou ekologii. Člověk každý kousek odpadku, ať už biologického, anebo technického, jako obal od třeba olíva, musí chránit a musí ho přinést zpátky. Psy mají například kompletně zakázaný přístup na Antarktidu. Zapomeňte na to, že by dnes mohl někdo organizovat cestu psím střežením, tak jako před 110 lety Amundsen. A najednou člověk vlastně o tomto kontinentě začne přemýšlet úplně jinak. Je možné, že některé stopy, které jsme tady udělali třeba v horách, tam ještě zůstanou dlouho. Naproti tomu někdy stačí jedna jediná noc, aby člověk vylezl ven a koukal na to, že má sámi spal a zasypané sněhem, protože prostě celou noc sněžilo. Je to strašně zajímavý svět. Když jsem měl možnost pozorovat hory, a když teď naproti tomu mám možnost pozorovat tu nekonečnou placku, kterou představuje to polární plato, tak si vlastně říkám, jak toho strašně málo o té, nevím jestli celé planetě, ale rozhodně o té Antarktidě zatím víme. Jako poslední perličku na závěr bych řekl, že v tuto chvíli sedím ve stanu, jak do telefonu, tak budu snídat a vím, že pode mnou jsou téměř 3 kilometry ledu. A přitom je možné, že úplně pod tím ledem je malé jezero, ve kterém možná žijí tvorové, které zkoumají glaciologové, jako například ona slavná a mě oblíbená želvůška, která by byla schopná přežít i v kosmu. Tak toto takový zadumaný pozdrav z pochodu směrem k jižnímu pólu. Máme to ještě nějakých 75 km. Doufejme, že snad během 4 dnů bychom se tam mohli dostat. Přeji krásné takové ty mezisváteční dny a mějte se hezky. A mějte teplej, my tady máme minus 25, tak si jak máte hezky.